Vodní veslovací trenažér InSportline Waterez je unikátní posilovač celého těla na domácí použití. Na rozdíl od klasických veslovacích trenažérů vydává trenažér InSportline Waterez při cvičení velmi příjemný zvuk vířící vody. Funguje na principu vodního odporu, který je regulován množstvím vody v nádrži. Vodní veslovací trenažér InSportline Waterez má přehledný displej a počítač s manuálním programem a přijímačem hrudního pásu, který je součástí balení.